Ústavu patologie připravili takový přehled, co lze očekávat od cytologického a histologického vyšetření kostní dřeně a jak se vzájemně podílí a korelují při diagnostice různých hematologických onemocnění. Ještě posun. Děkuji. Nejdříve si povíme, jak vůbec starý je mikroskop. Věděl by někdo z vás, kolik let je mikroskopu? Dále probereme indikace sternální punkce a indikace, kdy je nutno provést trepanobiopsii. Paní doktorka vám řekne něco o tom, jak se trepanobiopsie zpracovávají a následuje přehled cytologických a histologických nálezů v kostní dřeni u různých typů hematologických onemocnění. Nakonec vám ještě ukážeme, jak vypadají metastázy nehematologických nádorů v kostní dřeni. Objev mikroskopu znamenal zásadní průlom v medicíně, ve vývoji medicíny a za jeho objevitele jsou považováni tito dva dánští optici, kteří svůj přístroj předvedli v roce 1590. Tehdy však tímto přístrojem mohli zvětšovat pouze 10x. Tím, jak se zlepšovala kvalita čoček a jejich uspořádání, tak se postupně mohlo zvětšovat vícekrát a zhruba o 80 let později už holandský optik a přírodovědec Antony van Leeuwenhoek byl schopen dosáhnout zvětšení až téměř 300x. První buňky kostní dřeně byly ale mikroskopem pozorovány mnohem později, až více než o 250 let později, protože první sternální punkci provedl ruský lékař Anirkin ve Vojenské lékařské akademii v Leningradě až v roce 1927. Tehdy k tomu použil lumbální jehlu. Myslel si, že aspirací kostní dřeně jakoby povzbudí krvetvorbu. Později byla zdokonalována jednak technika odběru, jednak používané jehly a v roce 1950 pak bylo navrženo další místo k odběru a to byla pánev, protože pánev dospělého člověka obsahuje zhruba 50% kostní dřeně lidského organismu. O 8 let později pak tito dva lékaři popsali poprvé techniku trepanobiopsie pomocí bioptické jehly. V této tabulce jsem se pokusila shrnout, kdy je indikováno vyšetření aspirátu kostní dřeně, kdy postačí aspirát a kdy je nutno udělat i trepanobiopsii u nejčastějších hematologických diagnóz. Trepanobiopsie by měla být provedena vždy v případě nejasných pancytopenií, dále k odlišení tří subtypů chronických mieloproliferativních pH negativních onemocnění, také při stážování lymfomů, u vlasatobuněčné leukemie a také k verifikaci metastáz v kostní dřeni. Takto, řada z vás dobře ví, že takto vypadá i nátěr kostní dřeně k cytologickému hodnocení. Natírá se na sklíčko podobně jako nátěr periferní krve a barví se panoptickým barvením. Potom stonásobným zvětšením pozorujeme buněčnost kostní dřeně a také přítomnost megakaryocytů, což pro ty, kteří se hematologií nezabývají, jsou tyto největší buňky na těchto obrázcích, jsou to předchůdci krevních destiček. Tím stonásobným zvětšením také můžeme pozorovat masivnější patologickou infiltraci. Jednotlivé krevní buňky potom pozorujeme tisícinásobným zvětšením, hodnotíme jejich morfologii. Tady je pro srovnání hypocelulární, normocelulární a hypercelulární kostní dřeň. A teď už předávám slovo paní doktorce Kunčerové. Já využívám možnosti a dovolte mi malou osvětu ohledně oboru patologie. Jedná samozřejmě u nás o nekroptické vyšetření, jak to každý zná, ale je to v dnešní době pouze marginální část naší práce, takže myslet si, že celý den jenom pitváme, je mýtus. Gro naší práce jsou bioptická vyšetření, biopsie, jedná se vlastně, jak všichni víte, o materiál odebíraný živým pacientům. Odebírají se tkáně, orgány či buňky na cytologická vyšetření z různých oddělení a cíleně se odebírají tkáně pod vizuální kontrolou nebo pod kontrolou přístrojem.
takovýto vzorek je k nám dopraven a dále se zpracovává histologicky, používají se různé histochemické metody, cytologické metody, v dnešní době velmi výrazně imunohistochemie a molekulární genetika. Částí práce patologa je také peroperační biopsie, takzvaná rychlá biopsie, kdy přinesou vzorek z operačního sálu a během 15 minut my ten vzorek zmrazíme, barví se ručně a během 15 minut jsme schopni chirurgovi na sál zatelefonovat výsledek. Vrátím se zpátky k vyšetřování kostní dřeně, k dnešnímu tématu. Kvalita odběru trepanobiopsie nebo aspirátu kostní dřeně je velmi důležitá pro nás. Dostáváme většinou trepanobiopsii, která se může zhmoždit zejména při vyjímání jehly. Dobré by bylo získat vzorek, který by byl dlouhý 15 mm, široký 2 mm, protože aktivní tuková dřeň není rozložená stejnoměrně. Tady na obrázku zde je vidět vzorek kostní dřeně v jehle trepanobioptické a takto je uložen do zkumavky. Tady je ten vzorek, zalitý formalinem fixační tekutinou a zaslán na oddělení patologie. Schematicky na tomto obrázku je znázorněný možný vztah jehly ke kompaktní kosti a ke dřeni. Na obrázku A je optimální nejlepší možnost, kdy je v celém rozsahu zastižena kostní dřeň a je pouze na okraji kompaktní kost. Tento vzorek už by byl dosti nevýtěžný, obsahuje hlavně kost, malé množství dřeně. Toto je relativně ještě dobrý vzorek. Tady jsem si dovolila nafotit relativně čerstvou trepanobiopsii, kterou získala paní doktorka Šlechtová. Úžasný vzorek, takhle kdybychom dostávali všechny, byli bychom nadmíru spokojeni. Jedná se o krásný vzorek trepanobiopsie váleček kosti, který byl dlouhý 35 mm, opravdu luxusní vzorek. Ani se nám nevešel dále do plastové krabičky, takže já jsem ho musela rozpůlit, abychom ho mohli potom dál. Ještě jsem ho neviděla, ale opravdu nádherný vzorek. Takže ať už se jedná o takovýto vzorek trepanobiopsie nebo jakoukoliv jinou biopsii, tak následně po přikrojení lékařem se vzorek ukládá do takovýchto malinkých plastikových krabiček a všude jsou čísla biopsií, uzavřen je a dále se zpracovává. Po vyjmutí z formulové fixace se musí vzorek odvápnit při pokojové teplotě na elektrické třepačce 24 hodin. Po kontrole dostatečného odvápnění, to znamená manuální kontrole, jestli tam není ještě něco tvrdého, se vzorek s ostatními bioptickými vzorky ukládá do autotechnikonu, do alkoholové řady, kde se odvodňuje, projasňuje, prosicuje parafínem. Tento proces probíhá od odpoledne celou noc až do druhého dne. A následný den ráno je zalit do parafinového bločku a krájen. Tady pro ukázku, takto je ta plastiková krabička část, plastikový box s číslem biopsie a zde je zalitý materiál, není to v tomto případě trepanobiopsie, je to jiná tkáň. A tento parafínový blok se upne do mikrotomu, do tohoto stroje a zde je ostrý nůž a krájí se. Tady je odkrájený parafín a zde je ta tkáň. Tady ještě detail na krájení parafínového bloku. Jsou to opravdu tenké řezy, dvě mí. Jemně se musí sundávat, tady jsou vidět, jak jsou tenké a následně se
vloží do teplé vodní lázně, kde se ten vzorek, který se může trochu zkrabatit, rozvolní, napne a je vychytáván na podložní sklo, kde je opět číslo biopsie, dále sušen a následně jsou skla vložena do barvicího automatu, kde používáme zlatý standard barvení a tím je hematoxylin eosin, tak jako v každé histologii. A co se týká trepanobiopsie, tak ještě používáme barvení dýmzou, lépe je tam vidět erytropoeza, někdy i plazmocity a následně vždy stříbříme na retikulinová vlákna barvení gemery. Takže od jedné biopsie, trepanobiopsie, dostávám 3 základní barvení, hematoxylin, dýmza a gemery. Pokud klinický lékař na průvodce ještě uvádí údaj anémie, pancytopenie, bicytopenie, zejména co se týká červené řady, barvíme si navíc automaticky na železo. A dále téměř u každé biopsie, trepanobiopsie, využívám možnosti imunohistochemie a molekulární genetiky. Následně jsou skla vložena do deklů a odnesena lékaři do pracovny k mikroskopu k odečtení. Co hodnotíme v trepanobiopsii z našeho patologického hlediska? Popisujeme vzorek, jak je dlouhý a jak je kvalitní, zda je nějak zhmožděný, zda je tam dostatečná dřeňová dutina z kostní dření. Zastoupení aktivní složky dřeně a tukové části dřeně. Dále je velmi důležité hodnocení celularity. Může být rozdílná a hodnotíme to podle vzorce 100, přibližně 100 minus věk pacienta. Pokud dostaneme dřeň od dítěte, tak ta celularita je velmi vysoká u pacienta například 70-letého, 100 minus 70 je 30, takže ta 30% buněčnost je norma. Dále hodnotíme architekturu dřeně a vztah všech řad hemopoezy k trabékulům. Popisujeme jednotlivé řady erytropoezu, myelopoezu, megakariopoezu. A dále, pokud je to nápadný znak, můžeme popisovat jiné struktury, které se v kostní dřeni nacházejí nebo jsou tam nadbytečné. Případně můžeme popisovat maligní infiltraci a následně uzavíráme biopsii. Buněčnost kostní dřeně záleží zejména na věku pacienta. Je rozdíl, když dostaneme kostní dřeň dítěte nebo dospělého člověka, pokud bychom nevěděli věk pacienta, tak těžko hodnotit, zda jde o hypercelulární nebo normocelulární dřeň. Záleží na nutričním stavu, zda pacient prodělává nějakou infekci, autoimunitní onemocnění, zda je přítomna malignita, nemusí se jednat o hematologickou malignitu, o jakoukoliv jinou. Zda je pacient v dlouhodobé medikaci, či má jiná specifická dřeňová onemocnění. Tady jenom pro ukázku jsou to histologické obrázky. Vlevo by byla dřeň hypocelulární, uprostřed normocelulární, vpravo hypercelulární, ta buněčnost je velmi výrazná. Takto vypadá dřeň z aspirátu, ze sterna, nikoli trepanobiopsie. Často býváme limitováni velkým množstvím krve, ale relativně dostatečný vzorek, relativně bohatá dřeň, normocelulární, takto v detailu. Tady jsou dobře vidět megakariocity, jeden je uprostřed, veliký. Okolo jsou segmentované formy zralé myelopoezy a malé ostrůvky erytropoezy. Tak to vypadá v mikroskopu trepanobioptický váleček, kde jsou vidět pěkně trámce
lamelární kosti a mezi tím je tukově aktivní dřeň. Napravo je obrázek zbarvení na retikulinová vlákna, je to negativní, nejsou tam žádná vlákna vidět. A ještě detail na trepanobiopsii. Tady máme dva kostní fragmenty, lamelární, trámce lamelární spongiózy a kostní dřeň. Mladá myelopoeza, myeloidní řada bývá kolem trámců a zbytek bývá intertrabekulárně mezi trámci, jak megakariopoeza, tak myelopoeza zralá a erytropoetické ostrůvky. Pokud by se nezralá myelopoeza s posunem doleva dostávala do intertrabekulárních prostorů, už je to změna, už je to patologie. A už se dostáváme k jednotlivým krevním onemocněním. U anémií řadu z nich můžeme etiologii zjistit i bez vyšetření kostní dřeně. Vyšetření kostní dřeně není indikované u anémií z nedostatku železa, pak také u anémií chronických onemocnění nebo u většiny z nich, u megaloblastových anémií, pokud prokážeme deficit vitamínu B12 nebo folátů, ale naopak indikováno je u anémii z nejasných příčin, anebo pokud se jedná o bicitopenii nebo pancitopenii. Pancitopenie může být příznakem právě tohoto druhu anémie, tedy útlumu hemopoezy, anémie aplastické. Zde potřebujeme vždy k diagnóze trepanobiopsii, protože v aspirátu kostní dřeně, tak jak to vidíme u tohoto pacienta, většinou moc buněk nenajdeme. Ta dřeně je jakoby prázdná, často obsahuje jenom buňky stromatu. Nacházíme zde často jenom plazmatické buňky, což jsou tyto tyrkysově modré, lymfocyty, mastocyty a retikulární buňky. A abychom si ověřili, že se jedná o skutečný obraz hemopoezy, potřebujeme k tomu histologii. A jak tedy vypadá útlum histologicky? Na obrázku vlevo je normální kostní dřeň, normocelulární, a při srovnání s obrázkem vpravo vidíte, jak ta celularita výrazně poklesla, převažuje tam pouze tuková dřeň a v detailu, což je zde, opravdu pouze tuková dřeň, mezi tukovými buňkami je růžové, světle růžové myxoidní prosáknutí, typické pro útlum, a ty zbylé buňky, co tady jsou vidět, jsou plazmocyty, lymfocyty, všechny tři řady hemopoezy úplně chybí. A další skupinou hematologických onemocnění jsou akutní leukémie. Tam naopak histologické vyšetření kostní dřeně nepotřebujeme. K diagnóze je nutný pouze aspirát kostní dřeně, který hodnotíme jednak cytologicky. K diagnóze akutní leukémie je nutné zastoupení blastů nad 20% a dále zde hodnotíme morfologii blastů. Ale abychom mohli leukémie blíže klasifikovat, zařadit jednak do specifického subtypu a do určitého prognostického rizika, potřebujeme k tomu ještě imunofenotypické vyšetření, průtokovou cytometrií a také genetické vyšetření. Takže tady trepanobiopsie není třeba, přistupovali bychom k ní jenom v případě, že by se nepodařilo z nějakého důvodu teda získat aspirát, což může být například při masivní infiltraci kostní dřeně. A jak vypadá akutní leukémie histologicky? Tak opět vlevo na snímku máme kostní dřeň relativně normální a na snímku vpravo si můžete všimnout, jak je dřeňová dutina infiltrovaná masivně buňkami. Chybí zde tukové buňky jako v normální dření a na obrázku v detailu ta infiltrace byla způsobena těmito velkými buňkami s vysokou proliferační a mitotickou aktivitou. Zde několik tukových buněk. Pravděpodobně je tady výjimečně někde megakariocyty, ale s dysplazií, a jednalo se o akutní B-lymfoblastickou leukémii.
Další skupinou hematologických onemocnění je myelodysplastický syndrom, což je skupina klonálních hemopoetických onemocnění, které jsou charakterizované inefektivní hemopoezou. To znamená, že kostní dřeň je plná buněk, je hypercelulární, ale v periferní krvi je cytopenie, nalézáme tam cytopenii. Lépe zde můžeme hodnotit dysplastické změny v aspirátu, cytologicky. Lépe než v histologii zde můžeme pozorovat dysplastické změny buněk jednotlivých krevních řád. Ta dysplázie by měla být vždy více než v 10% buněk každé řady. Cytologicky můžeme také lépe hodnotit procentuální zastoupení blastů, také přítomnost aurových tyčí, které nejsou histologicky viditelné, a přítomnost prstenčitých sideroblastů při barvení na železo, které také histologicky nepoznáme. K bližšímu zařazení do subtypu myelodysplastického syndromu a určení prognózy potřebujeme ještě cytogenetické vyšetření aspirátu a výrazně nám pomáhá také průtoková cytometrie aspirátu kostní dřeně, a to zejména v počínajících stádiích tohoto onemocnění, kdy ještě ta dysplázie v kostní dřeni není tak výrazná, není ta diagnóza úplně jasná, protože právě průtokovou cytometrií můžeme zjistit přítomnost aberrantní koexprese povrchových znaků na monocytech, granulocytech a myeloidních progenitorech. Na tomto obrázku vidíte nejčastější změny dysplastické v červené krevní řadě. Jsou to zejména dvoujaderné erytroblasty, pak také megaloblasty, vidíme zde jaderné atypie, poruchu expulzace jader ze zralých normoblastů. Tady na tom obrázku pak můžete vidět takový erytroblast, který má téměř vypadanou cytoplazmu, která se téměř nebarví, je zde porucha hemoglobinizace a vlastně zůstává z té cytoplazmy jenom takový úzký proužek. A právě tento typ normoblastů se pak zobrazuje v barvení na železu jako prstenčité sideroblasty. Pro porovnání tady máte nahoře, jak vypadají erytroblasty fyziologické. Tady je obrázek s barvením na železo. Zde jsou právě ty prstenčité sideroblasty, o kterých jsem hovořila. U myelodysplastického syndromu je železo v kostní dřeni zvýšené, a zatímco fyziologicky se má v sideroblastech vysouze až nebo železem úplně jedné třetiny, pak právě hovoříme o těch ring formách. Na této fotografii je pro granulopoezu, chybí zcela granula. To vidíte téměř ve všech těchto elementech. A jsou zde také vidět jaderné atypie, atypické tvary jader a uspořádání chromatínu. Pro myelodysplastický syndrom je také charakteristické zvýšené zastoupení blastů. Mělo by jich být pod 19%, protože vyšší počty blastů už svědčí pro přechod do akutní leukémie. A pokud je blastů i menší počet, ale najdeme v nich již aurové tyče, pak se automaticky myelodysplastický syndrom zařazuje do subtypu s horší prognózou typu exces blastů 2. Na tomto obrázku jsou některé dysplastické změny typické pro kariopoezu. Zase pro ty, kteří se morfologií nezabývají, toto je normální megakariocyt, tady vidíte odštěpování trombocytů. Dysplázie se může projevovat jednak změnou velikosti. Typické jsou pro myelodysplastický syndrom mikromegakariocyty, které dosahují velikosti přibližně pro myelocytu. Tady naopak dole vidíte gigantický, obrovský megakariocyt. Dysplázie se týká také jádra. Jádro by mělo být lobulované, tady vidíte zcela nelobulované jádro, což je známkou dysplázie. Zde naopak hyperlobulizace jádra a tady separaci jader, multinukleární megakariocyt. Za všechny subtypy myelodysplastického syndromu jsme si vybrali na ukázku tento. A to je myelodysplastický syndrom s izolovanou delecí dlouhých ramen 5. chromozomu.
protože ten má právě zcela typickou morfologii megakaryocytů. Ty megakaryocyty mají velice malá jádra, okrouhlá, bez lobulizace. Typickým nálezem u tohoto subtypu je také, na rozdíl od ostatních dysplastických syndromů, které mají většinou trombocytopénii, tady je to naopak zvýšený počet trombocytů. A pak je to právě ta cytologicky eventuálně Fischem prokázaná delece 5Q-. Proč na to upozorňujeme? Tento typ mielodysplastického syndromu má poměrně dobrou prognózu, protože velice dobře reaguje na léčbu lenalidomidem. Tento muž po 3 měsících léčby lenalidomidem má nyní zcela normální krevní obraz. A jak vypadá 5Q- histologicky? Je pravdou, že hodnocení myelodysplazie v histologických řezech kostní dřeně trepanobiopsie je někdy velmi obtížné. Často cytologické změny, které jsou vidět v cytologiích, my tak dobře nevidíme. Často se orientujeme zejména podle řady megakaryocytární a možné přítomnosti blastů nebo posunu doleva v mielopoeze. Tento váleček kosti je mírně hypercelulární, ta hypercelularita je více typická pro myelodysplazii a vpravo na obrázku v detailu je vidět skupina megakaryocytů, která je vidět lépe zde. Je jich tam vyšší počet a megakaryocyty nemají lobulovaná jádra, jsou to hypolobovaná jádra, kulatá, hyperchromatická, takzvaně dysplastické megakaryocyty, které si můžeme pomocí imunohistochemie protilátky CD42B i dobře ozřejmit, jak vidíte na snímku. Vpravo je to ta hnědá pozitivita, jsou zmnožené a hypolobované. Vlevo je obrázek barvení Gimsou a je zde vidět erytropoetický ostrůvek, tvořený buňkami většími, jsou to megaloblasty, takže již atypická erytropoeza a velmi často se setkáváme s výraznou pozitivitou železa ve dření s mielodysplazií. Přesto je tato část hodnocení trepanobiopsie s mielodysplazií velmi obtížná a často se musíme orientovat podle cytologie. Takže pro myelodysplastický syndrom je stěžejní cytologický nález dysplázie. Teď přecházíme k další velké skupině hematologických onemocnění a to jsou chronické myeloproliferativní nemoci. Jsou to klonální hemopoetická onemocnění kmenové buňky, kde dochází k proliferaci v jedné nebo ve více myeloidních liniích a proliferace je zde spojena se zvýšenými počty granulocytů, erytrocytů a trombocytů v periferní krvi, buď všech těchto složek nebo některé z nich. Zvláštním subtypem chronických myeloproliferací je chronická myeloidní leukémie, kde k diagnostice nepotřebujeme histologické vyšetření, je možné ho udělat pouze z aspirátu a důležitý je zde pro diagnózu průkaz takzvaného filadelského chromozomu, což je translokace T922, molekulárně genetický můžeme prokázat jako fúzní gen BCR a BL. Cytologicky pak zde hodnotíme, zda se jedná o stádium chronické, akcelerované anebo již o blastickou fázi. Jinak je to u takzvaně pH negativních mieloproliferativních onemocnění. To jsou mieloproliferativní onemocnění, která právě nemají pozitivní ten filadelský chromozom. A zde k odlišení základních subtypů potřebujeme histologii. Ty subtypy asi dobře znáte. Jde o pravou policytemii, esenciální trombocytemii a primární myelofibrózu. V histologickém obraze totiž patolog dokáže dle četnosti, distribuce a morfologie megakaryocytů odlišit tyto 3 subtypy od sebe a také jedině histologicky je možné zhodnotit fibrotizaci dřeně.
Tady už je první subtyp, policitémia vera, kdy v cytologickém obraze většinou nacházíme normo- až hyperceulární kostní dřeň s velmi bohatou erytropoézou a nacházíme také četné megakaryocyty, ale zde nemají nějak specifickou morfologii. Nachází se zde menší formy, ale i větší formy. Mohou mít mírně hypolobulizované i hyperlobulizované jádro. A jak vidí policitemii patolog? V policitemickém stádiu u pravé policitemie vidíme zmnožení všech tří řad hemopoezy, takzvaná panmieloza, jak erytropoeza, tak zejména megakaryopoeza jsou v proliferaci, ta dřeň je hodně buněčná. Všimáme si změn i v megakaryocytech, které jsou zmnožené, ale mohou být pouze lehce dysplastické. Pro pravou policitémii bývá typické negativní barvení na železo, pokud je pozitivní železo, většinou se jedná o jiný typ poliglobulie z jiného důvodu. Druhým subtypem chronických mieloproliferativních onemocnění je esenciální trombocytémie. Zde máme nátěry aspirátu kostní dřeně k cytologickému hodnocení spíše normocelulární, ale jsou v nich výrazně zmnožené megakaryocyty. Často taky najdeme extrémně obrovské shluky trombocytů. To je tento útvar. Tady už ale vídáme megakaryocyty s typickou morfologií. Bývají to hlavně velké formy, které mají hyperlobulovaná jádra. Tady vidíte opět mohutné odštěpování krevních destiček. Z jednoho megakaryocytu se může odštěpit až 4000 krevních destiček. A často u esenciální trombocytémie také vídáme takzvaný fenomén emperipolézy, a to je obsažení jiných krevních buněk v cytoplazmě megakaryocytu. Tady je to pravděpodobně ortochromní normoblast. Jak už bylo řečeno, tak dřeň u esenciální trombocytémie bývá normocelulární, ale dominantním nálezem je tam zmnožená megakaryopoeza. Megakaryocyty jsou veliké s obšírnou cytoplazmou eozinofilní, s laločnatými velkými jádry, s parohovitými jádry. Nacházejí se někdy ve volných shlucích v počtu několika, nebo občas lze vidět dva takzvané líbající se megakaryocyty. Většinou v těch volných hlucích mezi megakaryocyty ještě jsou ostatní řady hemopoezy, nejsou natěsnané tak blízko na sebe. Ostatní řady hemopoezy, ery a mielopoeza, bývají relativně v normě. Tady je ještě jiný obrázek s výrazně laločnatými jádry megakaryocytů, parožnaté jádro ve volném shluku, nikoli kohezivním. A toto je třetí subtyp chronického mieloproliferativního onemocnění, a to je primární mielofibróza. Zde je k diagnóze opět nutná histologie, protože při rozvinuté fibróze kostní dřeně se nám někdy vůbec nepodaří získat aspirát, a pokud se nám podaří aspirovat kostní dřeň, bývá velice buněčně chudá, tak jako to bylo u této pacientky. Ale i v té buněčně chudé dřeni jsme našli celou řadu různých typů megakaryocytů a také četná holá jádra megakaryocytů. Samozřejmě z takovéhoto obrazu spolu s typickým nálezem v krevním obraze a se zvětšenou slezinou u pacientky jsme na diagnózu mielofibrozy pomýšleli, ale museli jsme vyčkat, jak dopadne vyšetření histologické. Tady je na obrázku ještě prefibrotické stádium primární mielofibrozy, což může být z důvodu chybění retikulinových vláken obtížnější odlišit to například od esenciální trombocytémie. Přesto však zde jsou už více naměstnané megakaryocyty do kohezivních klastrů, zde také vícero megakaryocytů. A menším zvětšení vlevo je normální kostní dřeň, vpravo je trepanobiopsie s hypercelulární kostní dření
A v detailu tady to už je jednoduchá diagnóza, je to fibrotické stádium. Jsou zde těžce dysplastické kohezivní klastry megakariocitů. A provedeme vždy barvení gemery na retikulinová vlákna. V tom případě jsou zde difuzně zmnožená na stupnici od 0 do 3, maximálně do 4. Toto by byla dvojka až trojka. Ve výrazně vyvinutých stádiích primární myelofibrozy dochází ke zmnožení až kolagenních vláken ve dřeni a rovněž se začínají zmnožovat trámce kostní. V tom případě už toto stádium nazýváme osteoskleróza. Kostní dřeň je tam minimálně zastoupená, jsou tady zbytky výrazně dysplastických megakariocitů. Většinou toto stádium je už doprovázeno i splenomegalií. Podle nové WHO klasifikace z roku 2016 patří k chronickým mieloproliferativním onemocněním také systémová mastocytóza. Zde k diagnóze potřebujeme také trepanobioptické vyšetření, protože jedním z diagnostických kritérií je histologický nález agregátů patologických mastocytů. Musí to být agregáty více než o 15 buňkách. Zde se nám podařilo tyto patologické mastocyty zachytit i v cytologickém nátěru aspirátu kostní dřeně. Jsou to tyto buňky, které jsou protáhlé, vřetenovité, mají asymetricky uložené jádro a nepravidelnou granulaci. Pro porovnání tady na dolním obrázku vidíte, jak by měl vypadat fyziologický mastocyt. A histologický obráz? Pokud se jedná o dobře vyvinutou a jasnou mastocytózu, tak hodnocení biopsie není obtížné. Zachytíme tam většinou drobné noduly, tvořené malými lymfoidními buňkami. Většinou se jedná o malé T-lymfocyty. Pak jsou tam ve zvýšeném počtu eozinofilní leukocyty s velmi růžovou cytoplazmou a uprostřed těch nodulů jsou protáhlé buňky v minimálním počtu 15, což jsou patologické žírné buňky. A provedeme si ještě na to imunohistochemické barvení mastocytární tryptázu, která takhle nádherně obarví žírné buňky. Další velice obsáhlou kapitolou hematologických onemocnění jsou lymfomy, ale nebojte se, ty tady rozebírat nebudeme. Je to nad rámec dnešní prezentace a navíc diagnóza lymfomu vlastně závisí na histologickém vyšetření uzliny. A kostní dřeň zde vyšetřujeme trepanobioticky v rámci stážování onemocnění, v rámci stagingu a kostní dřeň je infiltrovaná až v klinickém stádiu 4. Tady jsme si jenom pro zajímavost připravili ukázku, kolik různých imunohistochemických vyšetření z lymfatické uzliny u jednoho pacienta je nutno k diferenciální diagnostice a zařazení lymfomu do správného subtypu dělat. A tadyhle v té krabičce vidíte obarvenou imunohistochemii z trepanobioptických preparátů u pacienta s lymfovem. Všechno je to od jednoho nemocného, zase jich třeba udělat takovéto množství, aby byl lymfom správně zařazen. Tohle není kostní dřeň, to je imunohistochemické barvení. Teda je to kostní dřeň, ale není to trepanobiopsie, je to právě ten aspirát kostní dřeně, o kterém hovořila paní doktorka předtím. Lymfomy jsme vám neukázali, ale ukážeme vám jiné hemato-onkologické onemocnění, s kterým se poměrně často setkáváme v každodenní praxi, a to je neoplázie z patologických plazmatických buněk, klonální onemocnění plazmocitů, nazývané mnohočetný myelom. Tady v cytologickém obraze poměrně dobře rozpoznáme zmnožené plazmatické buňky. Pro ty, kteří se morfologií nezabývají, jsou to tyto krásně tyrkysově modré buňky s asymetricky uloženým jádrem a s takovým perinukleárním projasněním, kterému říkáme halo.
U této nemocné bylo těch plazmatických buněk cytologicky nalezeno zhruba 30%, fyziologicky by měly být pouze do 2%. A zajímavé na tomto případu bylo, že tato žena vlastně zprogredovala do mnohočetného myelomu až po 17 letech sledování pro monoklonální gammapatii nejasného významu. A tady už bude histologický obraz myelomu. Vlevo je normální kostní dřeň, vpravo je kostní dřeň hypercelulární, a to z důvodu infiltrace atypickými plazmocyty, které jsou i v histologických řezech dobře rozpoznatelné. Jsou to tadyhle ty skupiny buněk s cytoplazmou obšírnou a excentricky umístěným jádrem. Pokud je ta infiltrace takto masivní, tak nebývá problém s diagnózou. Může být problém, pokud se jedná o vzácné typy myelomu jako nesekreční nebo doutnající. Pokud si provedeme už takto z toho prvního snímku lze říct, že je tam myelomová infiltrace, přesto si ji ještě potvrdíme imunohistochemii CD138, protilátka, která krásně nabarví membránu plazmocytů, a dále určujeme, zda se jedná o kappa či lambda pozitivní myelom. Lambda, zde byl v našem případě vybrán kappa pozitivní lehké řetězce imunoglobulínu, kde se krásně dobarvuje cytoplazma plazmocytů. A na závěr bychom ještě rádi ukázali, jak vypadají metastázy nehematologických nádorů v kostní dřeni. K jejich průkazu opět potřebujeme trepanobiopsii. Cytologicky v aspirátu většinou nezastihneme, do aspirátu se nám většinou nepodaří nasát ty maligní buňky, jako tomu bylo právě u této pacientky, kde vlastně ten aspirát obsahuje pouze periferní krev, je prakticky nehodnotitelný. Takže jsme čekali na výsledek trepanobiopsie. A ta byla jednoznačná. Zase pro srovnání, vlevo je normální trepanobiopsie, vpravo je něco ve dření, už na první pohled patrné. Při větším zvětšením obrázek vlevo nahoře chybí úplně kostní dřeň a je nahrazena touto maligní infiltrací buňkami uniformními, kulatými, s hyperchromními jádry, které infiltrují dřeň v takových proužcích nebo řádcích. Zároveň tam byla těžká fibróza, toto jsou všechno černá retikulínová vlákna. Imunohistochemické markery byly cytokeratiny pozitivní a vyšly rovněž pozitivní hormonální estrogenní receptory, což nám dovolilo diagnózu, že se jedná o metastázu lobulárního karcinomu prsu. Pro ukázku se jedná o druhý nejčastější karcinom prsu vycházející z lobulů. Může vypadat takto, může být malý, může být multifokální, což často bývá. A je pro něj v histologii typický růst, kdy opravdu roste v takových proužcích, řádcích, které se přirovnávají k indiánskému nebo husímu pochodu. A úplně stejně vypadal i v té trepanobiopsii, takže ta diagnóza nebyla těžká, zároveň my jsme měli i informaci, že pacientka karcinom prsu má. A to bude poslední ukázka. U tohoto pacienta bylo také podezření na metastázy do kostní dřeně a zde jsme byli při aspiraci kostní dřeně úspěšnější, protože již v aspirátu jsme cytologicky nalezli takovéto zhluky nehematologických, maligně vyhlížejících buněk s takovými nápadnými jadérky. Samozřejmě, že z tohohle obrazu nedokážeme určit, o jaký typ nádoru se jedná. Opět to uměl patolog.
Na obrázku vpravo opět vidíte, že ve dřeni se něco děje. Při detailním obrázku vidíme zase relativně uniformní kulaté buňky, ale trošičku jinak uspořádané do malých tubulů nebo acínů. Nádor byl pancitokeratiny pozitivní a pozitivní na prostatický specifický antigen. Jednalo se o muže, takže diagnóza byla jasná. Jednalo se o metastázu acinárního karcinomu prostaty, který můžete vidět tady na obrázku vpravo. Vlevo je normální žláza prostaty s hyperplazí, vpravo mikroacinózní invazivní adenokarcinom, který byl rovněž ve dřeni. Pro metastázu karcinomu prostaty je ještě typická osteoplazie, zmnožení kostní tkáně, takzvané osteoplastické metastázy do kostí. A závěrem bych zhodnotila, co potřebujeme k vyšetření biopsie kostní dřeně, co patolog ocení. Na prvním místě je to perfektní vzorek trepanobiopsie, dostatečně dlouhý, kolem 15 mm a více. A na straně patologie zase zhotovení dobrého histologického preparátu. Dále bychom uvítali dobře vyplněnou žádanku k histologickému vyšetření, která obsahuje jak klinická data, tak laboratorní, včetně délky onemocnění, velmi nápomocné. Pokud se jedná o vyšetření v rámci fakultní nemocnice, tak není problém nahlédnout do počítače, do Win Medicalku a vše si u pacientovi zjistit, pokud vzorek přichází z jiného pracoviště, je to komplikovanější a na závěr je nutný pro patologa dobrý vztah s kolegou hematologem, hematoonkologem, s kterým je dobré vycházet a spolupracovat. Takže to je všechno. A děkujeme vám za pozornost. Dobrý den, já bych si ještě dovolila do toho vstoupit. Já jsem tady při přímém přenosu si všimla, že se tam objevil dotaz, jaké jsou šance při folikulární lymfom G1. Jestli byste mohli odpovědět. Jaké jsou šance, myslíte, jaká je prognóza pacienta? Předpokládám, že ano. Tady já jsem to přečetla přímo, jak je to tam napsáno. Tak pokud mohu já, tak když je diagnostikován folikulární lymfom grade 1, nejlepší, prognosticky nejlepší typ, tak v rámci dalšího vyšetřování se provádí staging kostní dřeně, zda je v kostní dřeni infiltrace tímto lymfomem, bývá méně četná u takto nízkého gradu a jinak jedná se o low-grade maligní lymfom, takže s výbornou prognózou, jestli to takhle stačí. Ještě nějaké dotazy? Bohužel nemáme možnost nahlédnout, jestli jsou tam někde napsané. Žádný další dotaz. Záleží, kolik se pošle vzorků. Třeba tady ten dlouhý, jak jsem ukazovala, 35 mm se rozpůloval, takže budu mít dva. A od toho jednoho pacienta dostanu jedno sklo barvené hematoxylinem, eosinem, jedno gýmzou a jednou na retikulínová vlákna. Takže mám tři skla, to v první době vidím v mikroskopu a následně něco už si o tom vzorku myslím, následně si zadám imunohistochemické barvení téměř u všech vzorků, protože někdy je tam i jemná intersticiální infiltrace lymfomem a ty buňky, nemusím si jich všimnout, můžu si je splést s erytropoezou a někdy je to opravdu překvapující, že tam najednou jsou obarveny jiné. A vy jeden, jako nebo s někým z kolegů, nebo
Ne, odečítám sama a pokud mám komplikovaný případ, tak koukáme dvě. Ty vzorky, bloky, ty parafinové 20 let a skla 10. Ty skla se vyhodí, ale máme bloky. Takže zpětně, když někdo... Ano, týká se to všech biopsí. Ano, je to pracoviště od pracoviště. Na Šiklově ústavu máme toto, jinde na periferii, na menších patologiích nemají třeba takové prostory, takže tam je ta doba kratší. Není úplně odborný, ale chtěla jsem moc poděkovat za krásné obrázky, krásné snímky, většinou typický diagnóz. Z té denní rutiny ale vidíme, že pacienti stonají těžce a mnohdy ne takzvaně atlasově, jakoby na rozhraní. Chtěla jsem se zeptat, jestli byste byli schopné říct, a hlavně posluchačům, kteří nejsou, tak paní Morfologové, za jak dlouho se lékař, hematolog, histolog, cítí být silný v kalfecích a že si může říct, teď už prostě jako jsem odečítám tak, že si můžu být 100% jistý. Já myslím, že to je celoživotní proces. To je celoživotní proces, protože vždycky dokáže něco překvapit, s čím se člověk ještě během své praxe nesetkal. Ano, je to tak. Velmi. Některé jsou jednodušší, třeba myelodysplazie, to můžu poslouchat každý rok na nějakých sjezdech, kongresech a pořád něco nového. Tak jestli nemáte dotazy, tak vám děkujeme, že jste přišli. Děkujeme.